My máme zakázku, hned se podívám. Z Bratislavy? Ne. Jo, Banská Bystrica. Aha, mně je to jedno, někam jedeme prostě. Jo, od někud někam a přijedeme někdy. Ano, mě to dalo dafa a vezeme takhle ty dva traktory. Tak skáču. Nekecej, no teď jsi žába. Kvak, kvak. Návěs už mám, dobrý. Výhoda přesunů. Když skočíš přes volnou kameru, tak ti to zapřáhne návěs automaticky. No jo, tu volnou kam. Jo, to je to, co jsem říkala, Jdeme. že Na to nevím. pak taky mrknem, no, na No, tu kontrolu. zítra. Kde je? Kdo? Já jsem za tebou. No to by nemyslím. Jako já? No, nikdo další už tu není. Ježiš, kam já to zase jedu? Ona tam zabloudila na té pile. Jako, hele, jeď to, já vám Hele, můžu. prsku, to je dobrý, včera zabloudila i na parkovišti. No však tady taky. Takže já se jdu vracet. Já to musím vycouvat vlastně. To je hrozný, hele, podívej se, jo. A já pojedu kam? Jo, hele, podívej, stůj. Ty brďo, já jsem to rozbila hned tady. Já nechci. Ne, za to může prcek. Dobré to je. Otočím to takhle na freku, neotočím, viď? Ale možná, že jo, člověče. Jo, a tam, jak jsou ty, Ježíš Maria, proč já jsem jela, proč já jsem zabloudila ve výjezdu. Nevím. Jo, a tam jedu za váma teda. No, tak asi na ní můžeme možná počkat. Už aspoň si všimla, kde je brána. Ještě ne. Jo, Ještě si tady. brány nevšimla. Jo, všimla, už jo, tak už jeďte, já vás domů že parku. Ježíš Maria. Připravte se odbočit vpravo. Pravo. Jo, a my jsme teda, Odbočte vpravo. no, my jsme v Čechách, nebo Ne, na na Slovensku. Slovensku, no, to je jako. Pokud se teda něco nezměnilo a Bratislava se nepřesunula do Čech. Jo, takže jsme tady. Jo. Připravte se Tak. odbočit vpravo. Takže A nejsme. prosím tě, Lidu, až zatočíš, v tom připojováku Odbočte stojíme vpravo. my, jo, teď z něj teprve vyjíždíme, takže. Aha, a proč? Ček, jo, Protože na tebe aha. čekáme a docela No. bychom neradi, abys nám skočila do návěsu. No, tak paráda. Jo, prcek jede první, ty jedeš druhý, krásný konvoj. Vezeme teda traktory, no. A máme to 268, no, to bude akorát. Prostě Jo, kousek. dobrý, no ať. Prostě kousek, no. Aspoň, že jsme vyzkoušeli, jestli jsme se spojili. Tak jako je pravda, že až tady budeme mít to, všichni plný body, tak tady budou dlouhé zakázky. No, no ale když to vemeš, tak zase mimoře, ježišmarjou, zase to. První je prcek, pak je žabák a pak je Ludmila a trojka, taky dobrá, takhle v sobotu v 1:30, 2:30, Já bych odpoledne. řekl, že tam dlouho, dlouho nic není a pak je teprve teta. Ne, hele, už jsem za Už se váma. blíží, protože ono pak Jak se nějaká zrovna? zakázka třeba z toho z Grónska až někam na nějaký západní břeh Jordánu nebo něco, ta by asi mohla docela chvíli trvat. Ty brďo, myslíš, že tam bude třeba 10 000 km? To ne. To zase asi ne. No, To bychom k ale. tomu museli stáhnout ještě dost Uhuhuhu. mapy. No, hele, proč se už to tam otočil? Ale jako kdyby byl opravdu zájem, tak prejde skřížit ten pro moc s tím s rusmapama. Jo, jde. A tam si myslím, že už by těch 10 000 kiláků nebyl až takový problém, no. To bychom hráli asi celý den. Jo. Asi tak, Jo, no. hele, já jsem tam kdysi koukala na nějaký stream, tam asi tyhle zakázky dlouhý měly, protože ten říkal, že to jel 2 dny. Tak ono pak jde zase o to, pokud jede podle předpisů slušně, tak to trvá o to díl, že jo. Jo, a ta zakázka jde jakoby před. Jo, to je jako když spadne vlastně stream, že No jo? jasný. Takže můžeš pokračovat. Tak, prostě zrušíš konvoj, uložíš to nebo něco, další den se konvoj zase založí a pokračuje se. Jo.
No to abych věděla, kdybych někdy tady třeba i já hrála sama, já to sama hrát nebudu. Tak hlavně takhle, když jedeš singlu, tak tam je to o to jednodušší, tam tu hru prostě vypneš, ona se uloží, příště ji zapneš a pokračuješ zakázce. No ne, to já sama hrát nebudu, já si to užívám s váma. Podívej se, která holka by to měla v sobotu ve trojce v 1:30 odpoledne, jo. No ale to teda máme špatný pořadí, to bys měla jít mezi náma. A prcek by měl zašlápnout brzdy. Ne, já si to radši takhle vyberu, který pořadí půjdete, jako jo. K radiátoru, jo. Jo, prcku, co ten radiátor tam? Kde? Já jsem tomu nevěřila, jako víš co, já jsem na Discordu nebyla a včera jsem tam dávala nějakýho Filipa, což se mi podařilo za pomoci žabáka, protože... A akorát Liduš Bacha, on ty práva furt nebude mít, protože se akorát přesunula mezi tím. No, tak zatím nebudu, ty práva zatím nebudu dávat, že jo, někomu, kdo je tam poprvé a neznám jeho, jo. Tak, jenom abys případně počítala s tím, že jo, když tak musí pak takhle přesunout znova. No, říkal, jo, že mu bude říkal, že mu bude 18 a podle hlasu je to chlap, už není to dítě. No, tak ono jako jestli 17 nebo 18, myslím, že je úplně jedno, to jako to už je detail. Hele, Trnava, a to tam posílal potom tu fotku toho tahače, tak to má fakt, je vidět, že to hraje, je to moc pěkný. No, takže, tak jsem tam přišla potom na to, ano, na to radiátor, ale dobrý jako, jo. Já nevím, že se to takhle ujalo, já už, když jsem ti posledně říkala, že už se nepamatuju, proč to vzniklo a ty jsi mi to vysvětlil, no. Tak ono to stačí kolikrát něco říct nebo něco udělat a už se toho nezbavíš, že jo? No, kolikrát ale... si myslíš, že prcek ještě uslyší, ať si dává bacha na hvězdičky? Koukni se nahoru, no. Jo, to bylo taky dobrý, no, místo srovnání kamery si prohlídla strop. No, takže... A nebo stáhni si, včera mi to svítilo do očí, jo, stáhni si clonu a já jsem normálně šahala na monitor a já jsem si stáhnul clonu u auta vlastně. Takže ano. Připravte se odbočit vlevo. Jo. Jo, jinak pracku, kdyby chtěl vidět, tak vypadá ten tahač od Forda, tak se můžeš ohlídnout. Jo. Já mám svůj tahač. Jo, ty máš svůj, aha. Jako mají teda jenom dvounápravový podvozky, má to nějakých 500 koní, ale jede to docela... Ježišmarja, já couvám. Poškození návěsu, kam, do koho jsem to couvla. Naštěstí jenom do NPCčka. No, protože jsem místo na plyn šlápla na brzdu a vlastně... Odbočte vlevo. Na brzdě, takže počkej, tady to dám. Na brzdě couvám, že jo? Ty brďo, tam je nějaký na dovolenou, málem jsem zničila přívěs. No vidíš, 190, to budete mít akorát do streamování, já vás tam dojdu pozdravit. Říkám, uvidím určitě dřív, jak ve 3 hodiny stream nepustím, jo. Protože jsem fakt včera jsme měli 9 hodin streamu, jako jo. Tak nic neobvyklýho. A zpátka na... Tak nic, tak radši do třetího. Jo. Jak ho tam tak vidím, jak tam letí. Žabák, viď? No. No já už jsem v tu chvíli byl podle svýho obrazu před tebou. Podle toho, co jsem viděl já. Tak už byl tahačem v zadní půlce mýho návěsu. No hele, na tom Islandu, tam po tom sněhu a to, já se podívám ještě, tam bych si fakt dala. On vlastně, říkám, ty promody nikdo nemá, tak to nemá cenu, abych pouštěla stream to tady z toho, tak pustím normálně. Ale tak stream klidně pustit můžeš? No to jo, že jako, jestli akorát budou... Akorát pojedeš singlu, no jakoby. No, jestli budou chtít kluci hrát, ale nevím kdo, jo, protože uvidím. Tam je to opravdu zajímavý, no. Takže, jo, kousek jste přede mnou. Ty brďo, ježišmarja, co to mám za taháč? Já jsem měla 130. A? No. No jasně, tak když tě chci předjet pomalým pruhem, tak se do něj vrátíš. Tak, za chvíli jsme tam.
Tady ta mapa je teda fakt úžasná. Ono, i když pak máš ty DLCčka koupený jako v základu, tak stejně je to tam pěkný, no. No, tak skválně, jak budeš mluvit, až budeš parkovat v Polsku u Lidlu s dlouhým návěsem. Na parkovišti plným osobáků. Tady v tom, jo? Jo. Byl to tuším Lidl, nebo nějaký takovýhle malý krámek. Jo. A normálně se muselo zajet na to parkoviště mezi ty osobáky a tam to mezi tím řadama těch aut zaparkovaných zlomit a zacouvat. Tak jo, je to zajímavý, viď? Jako v reálu. Jo, jo. Ty předpokládáš prcku jak dlouho? 4 hodinový, že budete mít? No včera psal předpoklad 3 hodiny, takže počítám tak 12. Nebude to tolik. No tak minule jsme odhadovali 2 a bylo to kolik? Asi 6 nebo 8 nebo kolik? Ještě díl, no. Protože jste streamovali nějak zároveň se mnou a no, pak no, jste tam nakonec byli ještě díl než já. Něco takovýho, no. Takže ježiš, oni mi takhle nakolikal, tam jste kilometrů. 74? Jo, no tak to je 10 kilometrů ode mě. Já vás tam vidím. Ale ta krajina je fakt jako úžasná, no. No já jsem nadšená prostě z toho Islandu. A jinak pracku to by už to pak včera ode mě stahovalo jakou rychlostí? No, pomalu to šlo. No, a jednou taky. To padlo. Jo. No, on tam měl kvénap asi nějaký problémy včera, no. No, protože mě taky to taky stahovala necelý megabyte za vteřinu, jo. To no. Jako... Jo, 700 kilo. No, no, no. U mě taky a já jsem to pak vlastně nechala, jo, protože žabák mi říkal, hele, klidně to nech, když jsme streamovali a pak během streamu vlastně jsem ti říkala, že se to rozjelo. Tak potom... Brzdi, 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 brzdi. Potom jsem to tam měla já. Hey, jo, asi mi to brzdí o chlup líp, co? O chlup. Dobře, no, tak já to objedu, tady to bude asi trvat. A ježiš, vy se tam zase budete objíždět někde, tak do toho teda nechci. No, proč jak tak trošku nedobrzdil kolonu semaforu, tak jim projel důr. Fakt jo? Ježišmarja, no. No a já jsem, ano. Ale hlavně, že si to tam fotíš, Liduši, viď? Ano. A já jsem tu taky v té koloně, no. Já ju pěkně projel. No. Ty brňo, hele, jak tady bourají, ty to tam vidíš u mě, no. Hele, a jenom 3 a 1. Nákladnic, nic, to nebyla žádná hruza. Ty jsi tam vykácel pár osobáků, Lidka tam vzala ten kamion, co tam čekal v té koloně už. Nekecej, to, já jsem to neviděla. No já jsem se naspal mezi svodidla a ty osobáky. No já tu mám, hele, 2-2-0, to není zase tak hrozný. Ono jako já jsem to dobrzdil jenom proto, že jsem to strhnul do toho pravýho pruhu, kde bylo o 2 auta míň. A já tady čekám vlastně na zelenou, proto nemůžu jet. Ne, ty čekáš na kovoštrat, až to tam odklidí. Ne, tady jsem čekala na semaforech, no. Vypadá, že jedem do kopca, tomu autu se vůbec nechce. Tak je jako kolik vezem. 11 tun, to není zas tak hrozný. Jo, teď mi tam vezeme ty traktory, 1 nebo 2 vidím. No. Ale to je dobrý. Na Islandu jsme dneska jeli 1-2 km v hodině. No a ještě já jsem se tam hrabala, že jsem zůstala chvíli stát. 18 tun čerstvých ryb, stoupák jako blázen a zasněžená silnice. Namrazená ještě k tomu, no pak to bylo pěkný ten Island. Jako vyřádili se na tom, no to jako... Určitě. No jak říkám, kdyby... Já vím, že to není podle reálu třeba, že to, ale já si myslím, že ty lidi by se rádi na to podívali, jo? Že když bychom měli ty promody, jako co hrajeme, takový ty stále, tak... No teď jsem ti Liduši říkal, až budeš mi do ATS všechny DLCčka, tak i Kanada k ATSkám. Jo. Tak no. Teďka Prcek uvidí tu porci expu, co za to dostane a dostane vynadáno, jak čítuje. No to už jsem viděl na Discordu.
A co se čítuje, to já nevím. No ono těch 1453, co tam je to číslo, je ten počet těch expů, no. Co to dává za dokončenou zakázku. A teď my hrajeme podle pravidel. Teď jedu pod... No, jo, ne, podle svých, no. A jo, no jo. Jedeme podle pravidel, řekne a, jede, a zrovna jede v protisměru, no. Tak... No jo, já jsem zapomněla, že nejsem na dálnici. To teda nevím, jestli tadyhle projedu, tohle teda odstrčím. Ještě dobrý. Ale dobře on už to radši, zašlápnu. Dobře se odbočit vpravo. Jo, počkej, já už jsem tady, aha, tak já už nepotřebuju. Jo, tak si myslím, že je to zase něco jinýho, víš co? Odbočte vpravo. To je to, co říkáme i tady třeba Žabák, nebo i já říkám, ty lidi chtějí vidět něco zase, co nikde jinde nevidějí, jo? No jasný, lidi se chtějí bavit. Tak tohle to je jako... skutečně konec. Ale ne na můj účet. No, právě, že lidi se docela rádi baví na cizí účet, ale už je jedno, čí účet to je. No vidíš, a ty už jedeš, jo, já už to tamhle vidím, takže já jedu tamhle, takže skvělý. Tak je dlouhá, tadle. Ne. Je rozházený to dřevo, tady mají bordel na tom dvoře. Tak jim to uklid. Já bych jim to uklidila, když mi zaplatí. Tak, dobré. Tak, já jsem chtěl tohle zrovna, když už mám nějaký chechtáčky. Vynikající, no vidíš. Úroveň 9, nebo 8. Na to 9. Proč máte zlotých? Hele, mám další dovednost, mám to tam dát náklad o vysoké... No k tý chybějící, no. K tý, co nemáš nic. Tak, použít. Tak. To ještě stihnete jednu? Moc ne. No, už tak, asi ne, no. No, tak to skončíme. Já si tady ještě doplňuju poslední světýlka na tahač, když už jsem si konečně viděl nějaký peníze. No, doví, jestli, hele, hezky, jo, tadyhle jsme byli Prcek, Žabák, Ludmila, parádní mapa, podívej se, to je normálně celý svět, už se na ní těším. No. Přístav, Adiaška. Takže uvidíme zase při příštím streamu anebo videjku.